Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novou hrou, která se jmenuje Base One. My jsme Base One viděli nedávno na streamu, měli jsme krátký stream z toho. Podívali jsme se na tutoriál, na základy, jaký to je, ještě před vydáním, protože tuto hru mi poslali, dostal jsem klíč, takže obdržel jsem ji zdarma. To je tak jakože na úvod a Base One teďka vyšlo, je za 16 €, 15 €, myslím, že za plnou palbu je za 20 €, něco takového. A je to vesmírný simulátor stavby, základny, manažerský a prostě taková ta klasika. Prostě si budujete vesmírnou stanici, děláte tam různé věci, stavíte, kraftíte a staráte se o lidi. To by měl být takový jakoby základ téhle hry. Hra vyšla, jakože vyšla, není to žádný předběžný přístup, což je zajímavé, protože by možná měl být, ale k tomu se dostaneme. Já nechci úplně nějak extrémně tu hru hodnotit, pač mně to přijde vždycky takový blbý, že nemám odehráno jako hodně hodin na tom a snažím se tu hru jako hodnotit, což mi přijde takový, řekněme, já nevím, nefér vůči té hře, že člověk by měl vždycky nahrát víc hodin, než začne tady vynášet soudy, ale hold, je to jak to je, času není tolik a bych, obzvláště abych ho trávil u nějaký hry, která mě upřímně na streamu příliš jako nezaujala. Ano, pravda, byl to build, který byl vydán ještě nebyl to úplně jako konečný build té hry, konečná verze, po vydání tam hra doznala pár změn, vyšel 5GB patch, i když to nic neznamená, občas vyjdou patche, který nahrazují celou hru, že jo, protože já nevím, jak to dělají, ale každopádně Base One má pár zajímavých věcí a spoustu nezajímavých věcí a pojďme se na to podívat. Tak jednak options, máme tady jazyk, který je tady ne český, takže angličtina, bohužel ne angličtináři mají smůlu. Máme tady nějaký autosave interval, máme tady, můžeme si změnit nastavení kláves, což je fajn, k různému ovládání jsou přiřazeny různé klávesy. Je zde nastavení kvality videa, takže nějaké drobnosti tady můžete nastavit. Je tu audio, můžeme upravit hlasitost jak zvuku, tak hudby a můžeme je i vypnout, což je taky dobrý. A jo, to je asi všechno z nastavení, jako nic zázračného. Docela fajn. Co mi tu rozhodně chybí, je možnost nastavit, tady máte ovládání, nastavení myši, citlivost myši a invertní rozhlížení. No, k tomu se dostaneme hnedka, protože ještě se mrkneme, co tady máme za módy. Je tu kampaň standardní a máme tu custom game. Custom game je v podstatě jakoby skirmish strategií. Prostě hrajte si a máte na to x dní, prostě ta hra skončí za x dní a vy musíte stavět a myslím, že se tam nějak člověky brání v tom a musí prostě přežít do konce těch dnů. A ta obtížnost tohohle z toho týhle custom game se liší v závislosti na tom, kolik dnů tam vlastně strávíte. To je zajímavý, že na hard to skončí za 120 dnů. Přitom je zvláštní. Přitom v tom předběžném přístupu to bylo easy 120, medium 90 a hard 60. OK. To je nějaké podivné. Každopádně tady máme planet, nějaký jako prostředí. To je jenom vyloženě obrázek, který máte. Wallpaper, který ho hrajete. Tady je obtížnost. Ještě postav. A prostě si to tady můžete naklikat. Já jsem hrál zatím kampaň. Říkám, pár hodin nahráno, ani ne. A tohle jsem neskoušel ani. Mě zajímala ta kampaň, protože ty hry většinou kampaně, jako není to předběžný přístup, takže kampaně v předběžných přístupech nebývají hotový. Tady tohle je jakože finální verze, tak jsem byl zvědavý, co vlastně udělali s kampaní.
kampaň tu je, má tu nějaký příběh, který je ne zrovna extrémně zajímavý, ale je tu a vlastně součástí kampaně, tak začínáte i tutoriál. Tutoriál, tutoriálu jsem měl smíšený pocity, tutoriál je udělaný špatně a dobře zároveň. Jak jsem ho hrál na streamu, tak opravdu mě to štvalo, protože to byl první část tutoriálu ve stylu tady máte obrazovku a teď šipka sem a text. Tohle je tohle, bla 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 bla. Odkliknete to. A teďka šipka sem a text. A tohle je tohle, to bla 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 bla. A takhle to funguje. A takhle to funguje. Tyhle ty textové tutoriály jsou strašně špatný. Než dočtete prostě 2, 3, 4 texty, tak si zapomněte ten první. Nejlepší je tutoriál, kdy vyloženě jakoby hrajete tu hru a ta hra postupně odemyká další a další a další mechaniky, které nabízí, že jo. Ne, že prostě vás vyplivne do hry a teď tady máte tohle, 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 tady můžete dělat tohle, tohle se dělá takhle, tohle, tak hrajte si. Ale lepší prostě, tady máte tohle a udělejte to a teď udělejte tohle a protože tohle, jo, a teď zase vám odemkneme tohle. A to je druhá část toho tutoriálu. Kampaň je rozdělená do epizod 1, 2, 3, 4, dokonce už mají i připravenou epizodu 4, která bude DLCčkem, což ta hra ještě pořádně nevyšla, nebo vyšla už teďka pár dní a už mají DLCčko. A ha, zajímavé. No a tady máte tutoriál, který je vyloženě tutoriál, tohle je ta textová část, kdy vám to jako řekne, tohle z toho je bla bla bla. Tady už pak hrajete samotnou kampaň, kde si můžete vybrat tutoriálový mod, který vám prostě bude pomáhat a napovídat a úplně nevím, já jsem to dál s tutoriálovým modem. Když ho vypnete, protože některé funkce máte v té hře vypnutý, když nemáte, z začátku, jo. A teď když to vypnu ten tutoriál, jestli bude zapnutý, to nevím, upřímně, protože to by bylo divný, pač ta hra, ty první mise tady jsou opravdu kratičký a relativně o ničem. No. Dáme si load game, já už jsem tady o tom kecal hodně, pojďme si nejlepší ukázat, jak to vypadá, že jo. Ale tak víte to, jak to chodí u mě, bo jeho půl hodiny úvod, kecání a pak 5 minut hraní a ještě špatně. Tak mě co se jako strašně líbí na tomhle na Base One je ta grafika. To jako ten vizuál, ten je moc pěkný. To je právě to, co mě zaujalo, jako jo. Máte tady krásnou stanici, máte tady krásný lidičky, textury jsou pěkný, jo, všechno, ten design, ten nádherný, prostě to je paráda. To mě na tom strašně zaujalo. Říkal jsem si, je, to bude super. Ty moduly, tohle, co jsou jednotlivý moduly, máte stanici, že jo, máte svůj hlavní. Tohle, co jsem si stěžoval brutálně na streamu, ano. To je centimetr, to jsem se o centimetr otočil. Ta citlivost na tomhle otáčení je tak brutální, že nejde to nastavit, bohužel. Jedna věc, druhá věc je to invertní. Nebo naopak není, nevím. Každopádně pro mě, když já se chci přirozeně podívat doprava, tak nebo naopak, že jo, tak je to prostě opačně. Vždycky, jo, podívám se na tuhle stranu a koukám na opačnou, nebo otáčím se na opačnou. Takže to mi chybí v nastavení. Upřímně pár změn ta hra doznala od předběžného přístupu, nebo neměl předběžný přístup, od té doby, než vyšla, než my jsme se koukali vlastně na to na streamu. UI trošku se změnila, jenom trošičku nějaký věci přesunuli ze zhora dolů, posunuli, upravili, není to tak obrovský, je to furt obrovský a hnusný. UI je můj jeden z největších problémů s touhle hrou, nebo největší. Je to takový ten jako vizuální problém, jo, je to velký, hnusný, základní UI, takový jako primitivní strašně. Některé funkce ještě stále nemáme dostupný, ano, protože hrajeme furt kampaň, takže na některé se nepodíváme, ale tohle to je... Počkej, proč to nemám dostupný? Minulou misi jsem to měl dostupný. Wait. Tohle jsem měl minulou misi dostupný, ok. To je jedno. K tomu se postupně dostaneme. Máte nějaký svůj základní modul, tady začínáte s tímhle, s tím,
A k tomu napojujete další moduly. Tady máme třeba modul, kde tady solární panely, které nám tvoří elektřinu, že jo, přes den, nebo když nám nasvítí hvězda nějaká. Tohle je modul, který nám umožňuje stavět zařízení. Tady se v podstatě bavíme o dvou věcech. Modul, zařízení. Tohle je modul. A v modulu, tady třeba tohle taky modul, v modulu můžeme stavět jednotlivý zařízení. Tohle zařízení, tohle baterka, ta nám uskladňuje nějakou elektřinu, že jo, kterou pak můžeme posouvat dál do dalších modulů a zařízení. Tady tohle, co přidali teďka po vydání, to tam nebylo. Jo, výdej, příjem a tak dále, takže abyste viděli, kolik máte, to tam prostě nebylo ze začátku. Jste vůbec nevěděli, neměli jste přehled, kolik produkujete a kolik vlastně spotřebujete elektřiny. Tady máme ELD, což je takový zařízení, který nám produkuje kyslík a teplo. Pač to jsou zásadní věci v těchto těch modulech. Tady máme ukazatele. Kyslík, HAL, což je jakoby trup. Integrita trupu, že jo, jako hitpointy v podstatě a teplo. Takže vidíme, že v téhle místnosti je integrita v pohodě, ale kyslík a teplo je tady na nule, tady prostě není kyslík a není tu teplo. Když se koukneme tady na hlavní modul, ten má taky ukazatel? Má taky. Protože ten je soběstačný, ten nepotřebuje nic víceméně napojeného na sebe. Tak ten má kyslík naplno, teplo naplno, hal naplno. Tady zase kyslík není, teplo není. No proč není? Protože to není napojený. Tyhle ty moduly. Všechny tyhle moduly, nebo i tu stanici solární, potřebujete propojit, aby vám přinášela elektřinu, aby vám přinášeli kyslík, aby vám přinášeli teplo a tak dále. To děláte pomocí tady connections. Connections jsou, těch je několik, máte power, že jo, elektřina, že chytneme baterku a teď si můžeme napojit tady na ten solární panel, nebo někam na další zařízení, ale žádný teďka aktuálně nemáme. Máme propojený tyhle ty ELDčka, jedno druhý, takže to si můžeme napojit, že? Aby do nich šla elektřina. Takže tohle je jedna věc. A druhá věc je pak heat, teplo. Teplo můžete dodávat do jakýhokoliv modulu, kromě toho základního, protože tam ten, říkám, je soběstačný. Takže my, když si přepneme tady na vrstvu spojení teplo, klikneme na tohle ELDčko, tak nám to vydá takhle boom, můžeme to napojit, že jo. Ve verzi před vydáním šlo napojit pouze jeden modul na jeden tenhle přístroj. Takže se mohl napojit teplo a kyslík s jedním tímhle přístrojem na jeden tenhle modul. Takže když jsem chtěl druhý modul připojit, tak jsem musel postavit druhý přístroj. Třetí modul, třetí přístroj. V tomhle modulu můžete mít pouze čtyři tyhle přístroje. To bylo dost na hlavu padlý, tenhle systém. A už to funguje jinak. Nevím, jestli to byl bug, nebo byl to opravdu úmysl, to, co měli, že jde napojit jenom jeden. Ale teďka můžu napojit tenhle. A tenhle. Dva můžu napojit. OK, takže dva. To zvedli. Dobrá, tady to zrušíme takhle. Dobrá, jsem myslel, že bude víc, ale dva. Nevadí. Takže kyslík to samý a pak máme vodu ještě, jsou ještě zatím nic neděláme a pak máme logistik. Logistics je taková zajímavost. Logistics musíte vlastně propojit s tím hlavním vaším modulem. Jakýkoliv zařízení. Takže tady postavíme tyhle ty ELDčka, nebo postavíme třeba stůl na ošetřovnu a tak dále. Všechno musíme propojit, aby tam jakože proudily suroviny, věci. Vy nemáte přehled o tom, co tam proudí, jak tam proudí, kolik toho tam proudí, nemáte možnost to ovládat. Je to prostě jenom vyloženě mechanika ve stylu postav, propoj, postav, propoj, postav, propoj. To je všechno. Je to tam jenom proto, aby to tam bylo. Tahle mechanika tam vůbec nemusí být v téhle hře. Nebo může být vytvářena automaticky. A mám takový pocit, že je už teďka automatizovaná. Dřív, a je to ještě v banu, je to ještě v tutoriálech, zkusíme něco postavit teďka. Musíme postavit odpalovač sond. To je device, tady můžeme stavět jednotlivý moduly, tady přepínat na jednotlivých kategoriích. Je teda trošku škoda, že
jak ta UI je obrovská, to uživatelský prostředí, tak je škoda, že ho jako nevyužili, třeba když už udělali takhle obrovský. Za A mohl být menší, za prvý. Za druhý, mám obrázek toho modulu. Co já vím, co to je za modul, vím pěkný prd, že jo. Musím na to najet myší, otevře se mi takhle obrovský okno, který mi zabere čtvrtku obrazovky. A tam se dozvím, že to je Small Life Support. Proč to Small Life Support nemohlo být napsaný tady? Co? Ne? Proč nemohlo být Solar Panel napsaný tady? Abych věděl, jako jo? Protože třeba tady, OK, co to je? Pokud jste to nehráli pár hodin, tak i když já jsem to hrál pár hodin, tak jako mám problém trošku poznat, co je, jo? Který... Takže, mohlo to být napsaný pod tím. Jednoduchý způsob. Pro Plancher. Tak. Změnili taky to, že dřív stačilo kliknout a postavilo se, ty to musíte podržet, aby se to postavilo, nebo někdo měl možná problémy s nějakým klikáním. Z některých menu, jako tady těhle z těch, že když jsme si otevřeli tuhle stavbu, můžete se dostat kliknutím levým tlačítkem prostě někam. Tady to nejde. Když si otevřu něco jiného, tak to jde. Jo. Co je taky, počkáme, než mi tady začne náš kosmonaut, astronaut stavět tohle zařízení. Co je taky zajímavé, je, že máte prostě popisky tady tohle, z toho construction, research, tree, supply, crew a tak dále. Tohle už ne. Tady už nevím, co to je. 6 smajlíků, 0 zamračených smajlíků, 0 příborů, 0 spocených lidí asi. Jo, tady dole taky. 1, 0, 1, 2, 0, 3, 0, co je co? Tohle, co je tohle, to nic se nezobrazí, když na to najedu myší, ani když na to kliknu. Co je tohle? To vypadá jako žetony, budeme hrát pokr. Tohle to jsou konstrukční materiály. Vy máte dva typy, jsou tady konstrukční materiály, D a M kity nějaký, ale který, co je co? Myslím, že se to dozvíme tady dokonce. Ne, jo, tady máte 12 jelen z těch, to je jelen z těch, který jsou který, ale... Jo, nemůžu odkliknout, warning. Nemůžu kliknout pryč, okej. Okay. No dobrá, to je jedno, postavili jsme teda ten parchant. My ho musíme napájet nějak, takže si otevřeme connections, spojení. Musíme přepnout na power. Ale je to automaticky, všechno už je to automaticky, okej, okay, dobrý. Tak to přidali, to přidali novou věc. Vlastně po tom, co ta hra vyšla, že se všechno automaticky propoje. Všechno tohle se museli dělat manuálně. Vždycky, jak jste něco postavili, kliknout, spojit. Teď musíme propojit tu místnost, musíme tam dát teplo, musíme tam dát kyslík. Tak, protože ten odpalovač sond bude někdo ovládat a ten někdo potřebuje teplo a potřebuje kyslík, aby v tom modulu byl, takže to musíme dodat. A supply by měl být to zelený taky automaticky už. Ano, taky. To jste dřív taky museli dělat manuálně. To je dobrý, to je fajn. Furt nechápu, proč tam ta mechanika je. Nebo já jsem si představoval upřímně, když jsem to viděl poprvé, že jako teplo, kyslík, voda budou hrát podobnou roli, třeba já nevím, jako máme v Oxygen Not Included nebo v podobných hrách, kdy vyloženě budeme muset jakoby nějakým způsobem to jako stavět, že to bude hrát větší roli v té hře. Tady toho hraje téměř jako minimální roli, jenom jakože mám modul, vyhřeje mi dvě místnosti, mám tři místnosti, potřebuji vyhřát jednu místnost, modul už vyhřeje jenom jednu místnost. Jo, jakože to není žádný jako, není to komplikovanější ta mechanika. A ta mechanika s tou logistikou, ta mi přijde absolutně úplně jako zbytečná. Buď vyloženě udělám něco jako a la RimWorld, že mám skladiště, že mám prostě jednotlivé položky, suroviny a věci a musím je přenášet z bodu A do bodu B a jsou fyzicky na místě, ale tady jsou imaginární věci, imaginárně přinášeny přes nějakou čáru, prostě zelenou a nevíte co, kde, jak, kolik, jak rychle, jo, nic nevíte. Škoda.
Takže bychom instalovali tenhle odpalovač sond. Odpalovač sond můžete ovládat tady. Tady kontrol panel nefunguje, tohle tlačítko. Některé tlačítka nefungují, protože vám ta hra prostě nedovolí tu mechaniku využívat zatím v té kampani. Končíme tohle, s tom bude mis, to je ta první kapitola nebo epizoda, nebo co to je. Můžeme to vypnout, zapnout elektřinu a můžeme zadat skenovací mod. Auto je defaultní, to bude skenovat úplně všechno. Co bude skenovat? Skenovat bude tenhle bordel. Vy máte takovouhle mapu, respektive... Wow, ok, mě otočilo zase o miliardu kilometrů. Vy máte takovýhle nějaký tady prostor, bohužel se nemůžete otáčet na té mapě o 360 stupňů, což je škoda, nebo... 360 stupňů, po všech osách se nemůžete otáčet, tak jako, jo, že já nemůžu se otočit kolem, já můžu takhle jenom, ale nemůžu nahoru dolů prostě se otáčet, jo, to je tak, tady tyhle ty otazníky vlevo určují nějaký neznámý objekty na mapě, to jsou většinou nějaký asteroidy, nebo nějaký trosky, nebo nějaký bordel, který můžete prozkoumat pomocí té sondy a ona něco najde, ať už jsou to nějaký suroviny, nebo nějaký vybavení a tak dále. Tak, my máme nainstalovat ještě Recycler, což je talenta sranda, recyklační zařízení, který nám bude recyklovat věci, ale jo, to můžeme sem, tak. Je trošku nesmyslný taky, jak postupujete v těch jednotlivých misích tady. Já, jak říkám, já mám první kapitolu zatím, první epizodu, jo, v dalších epizodách to bude třeba jiný, nebo jako... Nevím, ale přijde mi nelogický, že protože tady se hraje na nějaký příběh, vy jste se dostali skrz nějakou červí díru někam do nový galaxie, nebo do nový galaxie, do části galaxie, a tady se to všechno nějak zvrtlo, rozsekali se lodi, kolonizační všechno, bla bla bla, bum prásk, všechno je to rozbitý a vy se musíte snažit zachránit. No začnete u té červí díry tamhle, těsně vedle toho, ale tam vás to učí ta hra, že jo, a pak se musíte přestěhovat. Takže všechno rozeberete a přestěhujete se sem kus dál, že jo. A tady v té předchozí, nebo ještě předtím té misi, prostě postavíte tu základnu, postavíte všechny tyhle ty moduly a tak dále. A pak skončí mise a začne nová mise. Na úplně stejném místě, úplně všechno stejný, akorát ta základna je přestavěná, protože nemůže být furt stejná. Ty moduly, které jste postavili, jsou některý pryč, některý tam jsou, ale jsou jinde, že jo. A ta hra vás mě teďka konkrétně nutí stavět ty moduly znova. Proč? Když jsem viděl postavený minulou misi, proč nenechá tu základnu z té předchozí mise, která už měla probe launcher, měla recycler, měla workbench, měla docking bay. Proč mě to nenechá... Proč to musím dělat znova? Možná jako trénink, že jo? Jako proč ne? Jako otrénuju si asi, jak to bude fungovat. Hele, postavili jsme nový tady recyklační bordel. Recyklační bordel, nebo recyklační talenta věc, slouží k rozkládání. Vidíte, o čem mluvím? Ta UI? Co to je za obrovský okno? Proč tak obrovský okno? Co ten prázdný prostor všude tady? Co to je? To je zbytečný. Tohle zařízení slouží k rozkládání, tady scrap metal a damage engine part, prostě najdete nějaký bordel, nějaký poškozený součástky a můžete rozebrat na nějaký součástky, které můžete pak používat zase k jiným věcem. Takže my musíme zase zadat, protože tady někdo bude musí pracovat, a posádka to je další ještě kapitola sama pro sebe, že jo, k tomu se dostaneme potom. Tady musí někdo pracovat a aby tady mohl někdo pracovat, zase musíme dodat kyslík a teplo, takže vezmeme třeba tohle z toho. Jo, škoda, já vždycky intuitivně kliknu na to a myslím si, že rovnou tady něco kliknu a napojím. Ne, musíte kliknout na connections, najít to správný connections, který hledáte, což je tohle. A tohle. Logistics už by mělo být propojený, ano. A teď je to správně, OK. Co přidali ještě novýho od té verze před vydáním hry, je, že můžete hru i pauzovat. Bohužel ale mezerníkem z nějakého důvodu. 1, 2, 3 jsou rychlosti, ale mezerník centruje vlastně na ten modul, tak škoda. A... Tak, tady jo, třeba tady máte nějaký suroviny a já nemám vůbec shine o co go, protože tady jsou ty popisky. A to najdu myší, tady mi to napíše menu. To je skvělý, jsem neviděl, díky. Ale tady mi to nenapíše. Myslím, že to je vidět v tom supply, ale z nějakého důvodu to v téhle misi prostě není.
dostupný. Tak, teď si můžeme podívat, jsme se minule koukali, že tady nebyl kyslík ani teplo, tak kyslík už tady roste, už tady nějaký teplo tady je, kyslík tady roste postupně. To je taky taková jako docela dobrá věc, já tu hru teďka jako drbu, že jo, ale tady si můžete zadat, máme 28 scrap metalu a můžeme si zadat, kolik toho chceme rozložit. Jo, tak třeba, já nevím, plásnu 10 rozložíme, uvidíme a bude... Co to je? Co to je za okno? Proč je tak obrovský? Proč je tak obrovský to okno? K čemu? No jedno. A je dobrý, že ten kyslík a to teplo vlastně nefunguje ve smyslu odpojím kyslík, odpojím teplo a ne, no, bum, není tam kyslík, není tam teplo. Jo, no, nějakou chvilku trvá prostě, než se to zase, než to zase zmizí, než to teplo tam vyprchá, než kyslík prostě vydýcháte a tak dále. Takže to je dobrý, to je pozitivní. Jako, já nechci tu hru úplně jako zadupávat do země, ale bohužel jako kromě vizuálního nějakého něčeho, designu nebo tohle, grafiky a tam toho zase jako tolik není. Minimálně zatím. Na úvod. Na úvod je to takový, takhle upřímně, není to rozbitý už aspoň. Není to rozbitý, nebo je to ještě rozbitý, myslím, že ještě potřebují, ještě vydávají nějaký patch z Pathfinding AI, vaši kolonisti tady se občas zaseknou prej a nemůžou najít cestu. Takže to byl problém a jo, workbench, musíme najít, ještě nainstalovat, když kecám a nedělám. A to některým lidem, jsme měli všechno postavený už. To musím stavět znova, jo. K čemu? A to jsme měli přesně problém na streamu taky. My jsme měli v té jedné misi vyléčit sedm lidí a oni nemohli najít cestu. Já jsem myslel, já jsem měl takovou teorii s lékama, kdo viděl stream, tak ví, že tady jako blikali tohle z toho, že mi chybí léky a že ty léky se nějak dodávají na ty, do ty ošetřovny, na ty lůžka, kde jsou ošetřováni ty pacienty, ale takhle to nefunguje. To je jedno, žádný léky nepotřebujete. Tam prostě to ošetřovali jen tak, že jo. Tam byla chyba v tom, že ta AI, ta umělá inteligence, nemohla najít cestu. Ty zranění kolonisti nemohli najít cestu na tu postel. A to jsem tam měl 4. 2 jsem ovládal teda, no. 4 jsem tam měl postavený a u dvou byli kolonisti. A ten mi tady failuje normálně. Ty kolonisti, ty lidičky, oni mají nějaký, bude na ně kliknout, ano, oni mají nějaký takovýhle jako info, full info, myslím, že nefunguje, to vůbec nefunguje. Tady třeba, když si kliknete na ten control, počkej, kde to bude, nějaký control panel, tady control panel. Vydává zvuk. U jiných myslím, že je i graficky, jo, tady i jako se zvýrazňuje a jde na něj klikat, ale vydává jenom zvuk a jako problikává, ale nic nedělá. Tady vydává zvuk, ale neproblikává a tady, počkej, kde to bylo, a tady je zase full info a to nedělá ani zvuk, ani to neproblikává, tak máme celou kombinaci, máme full house. Co máme dělat dál? Build Docking Bay, ano, to jsem měl taky postavený, všechno, tahle mise je fakt těžký opáčko, Docking Bay. Tak, Docking Bay je modul, kde se budou dokovat lodě, které vám budou něco posílat, lidi nebo materiál, takže to připojíme takhle sem. Ta zóna tam samozřejmě to je místo, kde nebudete moc stavit a kde se budou točit lodě, takže to postavíme třeba takhle, boom, a to zrychlím, máme času dost, já jsem toho zatím moc neukázal v té hře, ale vyloženě jde o to jenom, jde o můj tak nějakej pocit a názor na tu hru, než o tom, že bych tady že tohle není let's play, že jo, z téhle hry, takže to ani ode mě neočekávejte. Tady spíše do moje jakoby, jestli vám to v něčem pomůže, jestli na mé nějaký jako, na moje nějaký doporučení, řekněme, jako dáte, tak to jsou moje myšlenky o téhle hře. Jestli vám to v něčem jako... Prostě můžu. Prostě můžu dát 60. Ha? Já nemám electrical parts a engine parts. Jasně, já musím rozložit tohle z toho.
třeba 5, uvidíme, co to udělá. Jo, jestli vám to v něčem pomůže, jestli vám v něčem pomůže můj názor na tuhle hru, na to, co si o tom myslím, na to, co, jak to na mě ta hra působí, jaký z ní mám pocity, jestli vám to pomůže v tom, abyste za to neutráceli třeba těch 20 euro, nebo jakože, že vás to zaujalo, že se vám to líbí a že za to chcete utratit 20 euro, to už nechám na vás, já vždycky jako pak na závěr nějak doporučím tu hru, nebo nedoporučím tu hru, ale vy si musíte asi ujasnit, jestli to je něco pro vás, že jo. Každý, 100 lidí z toho chutí, každý mu vyhovuje něco jiného. To, co nevyhovuje jednomu, nemusí může vyhovovat zase druhýmu. Ale můžeme postavit 10 raket, jo. Tady máme to, co máme na skladě, 20 jednotek tohle, 40 tohle, 20 tohle, 10 tohle a tady, co potřebujeme na stavu. Můžeme dát take all, nevím, proč tam take all, ale dobře, a to dá 10 a start. Tohle je šílený okno, tyhle. Ach jo. No my teďka budeme stavět rakety, abychom je mohli odpalovat na nějaký pole asteroidů a z toho něco taky dostat. Jestli jsem to pochopil dobře, tak by tu měl být nějaký jakoby možná boj, nebo spíš jako obrana vůči něčemu. A ještě vůbec jsme zatím nenačali jako posádku, jo, jako oni tady mají, zase tady, já nevím, co to je, tady na to, když najedu, tak prostě se mi nic neukáže. Jako, jasně, dobře, to poznám, ok, nějaký cvičení, nějaká sprcha, nebo hygiena, řekněme, nálada, vítání slunce, nevím, to je asi jako mentální nějaká, odolnost, tohle zdraví, jídlo, že jo, záchod tu je, záchod a sprcha je tohle, to myslím, že tady. To zatím vůbec jsme to nenačali, vůbec jsme to, ta hra v té první epizodě se tím vůbec nezaobírá. Mně přijde, že v té první epizodě, což je asi několik, 6 misí možná, tak zatím, explosive depleted? Ok, zatím jsme, depleted? Proč depleted? Okay. Zatím jsme tak jako se zaobírali tak půlkou hry možná, nevím. Teď otázka, aby to nebylo jak, já nevím, jak jsme hráli toho Nebukadnézara, že máte 16 map, tu strategii, že máte 16 map, z toho 8 jich je víceméně tutoriálových. Tak aby půlka kampaně nebyla prostě tutoriálová. Tady je pak součást nějakého toho příběhu, mám nějaký videohovory, mají voiceover, to už jako se nevidí u takovýhle hry. Jo, tady... tady máme nějaký voiceover, nějaký jako pozadí nějakého příběhu. Nebudem si nic nalhávat, voiceover je stejné kvality jako nějaký... německý pečko z 80. let, že jo, ale builds missile launchers, to mi má přivíst, ne? Tady jo, tady je loď. Jako graficky ta hra vypadá strašně pěkně. Jako, to si mi dají strašně, já mám takový strašně rozporuplej pocit z té hry. Koukám na ní a jo, líbí se mi, úplně, vizuálně je to pěkný. A pak prostě hraju a jako, OK. Tak, ona vykládá věci, takže až to vyloží všechno, tak budeme moct pokračovat, postavit ty dva missile launchery, což je tady zase, ne, new model, build two missile launchers, to asi pravděpodobně bude tady to modul. Jasně, cool, kde to stavím? To se vyloženě napojuje takhle na tohle, ok, zajímavé. Tak to zkusíme, můžeme to napojit takhle? Ty vole, můžeme, ok, napojíme to takhle. A jako ono, ta hra má dobrý koncept, ta hra má hezkou grafiku, ta hra má některé jako zajímavé mechaniky. Ta hra má příšernou UI, uživatelský prostředí, je to asi otázka vkusu, někomu to tolik vadit nebude, někdo si bude říkat, ježišmarja, proč o tom furt mluví, to není tak strašný, jasně, není to tak strašný, no, já nevím, mně to prostě přijde příšerný, já to nemůžu, já si nemůžu pomoct, mně se to prostě nelíbí a představoval bych si něco jiného.
Představoval bych si něco zajímavějšího, hezčího. Tohle je fakt takový basic, jako taková základní, taký základní uživatelský prostředí. To je jedno. Takže to je tu nějaký výzkum, který se nedostaneme teďka, protože ta hra mi to neumožní. Jsou tu nějaký zásoby, což je taky mega okno s mega ikonama, tyjo. To je, ono to všechno vypadá jak, tak obrovsky, jak pomalu, kdyby to bylo míněno na mobilní telefony, ale jako není, no. Tady máme komunikace, kde můžeme komunikovat s těma lidma. Víte, co mi to připomíná? Že teď jsem si vzpomněl, ty lidi, já jsem si furt nemohl vzpomenout. Ta grafika těch lidí mi připomíná Imperator Rome, podobný engine, jako má Paradox na generování ksichtů do svých her. Tak, my jsme postavili tohle, ještě doděláme tohle, než to zabalíme dneska, tady pravděpodobně potřebujeme ty missile launchery. Jo, vy máte třeba kosmonauta nebo astronauta, který tady staví tyhle ty moduly a on má obleky, tady máte uložený ty obleky zde a ty obleky mají nějaký stav, ten stav se postupně zhoršuje, že jo. A postupně buď to musíte najít nový, vyrobit nový nebo opravit ty starý. Takže co, takže tohle to device zpět, to není device? Počkej, tak jak to mám? Jo, já musím postavit dva tyhle sty, OK. Haha. By bylo dobré je postavit jako na dvou stranách, ne? Možná asi. Nevím, to je asi jedno. Počkej, tak postavit, já myslím, že máme postavit v tom něco. My máme postavit tyhle dva, OK. Tady to napojíme takhle. Tak, zrychleme to. Nevím, jestli tam potřebuju teplo a kyslík. Jestli to bude automatizovaný, nebo tam někdo bude muset jít. Pravděpodobně budu potřebovat novou baterku asi. Tak ano. Henry Hogman nám volá. Tohle se taky změnili, protože dřív byly ty videohovory automatický. Okamžitě vám to skočilo na obrazovku, teď to musíte odkliknout. Bla bla bla. Většinou to jsou jenom ptákoviny, které nepotřebujete číst ani. Jestli vás vyloženě nezajímá ten příběh, který jako není zas tak zajímavý. Tak, bojový režim, ano, tak aspoň si podíváme ještě na bojový režim, to je fajn. Tohle se mi líbí třeba, tenhle způsob tutoriálu je fajn, jo, já nesnáším tutoriál, kdy prostě tady jdou se, hra zapauzuje, tady se objeví okýnko a teď je tam napsáno a teď je zase další okýnko. Tahle část tutoriálu je vyloženě jako... nevšímejte si toho, jestli vaše posádka je naštvaná, jestli má hlad, jestli se nesprchovala, jestli má dostatek jídla, nevšímejte si toho, jestli, já nevím, máte produkci tamtoho, či něčeho jiného. Prostě postavte tenhle modul a naučte se ho ovládat. A tady vyjede tohle pěkný, třeba tohle video, který ukazuje, nebo tenhle GIF v podstatě, nebo co to je, ukazuje, jak se to jako ovládá, že jo. Tak to je fajn, to se mi líbí, jo, to je dobrý. Takže můžeme manuálně kontrolovat, nebo ovládat a navádět a střílet. Nebo ovládat to navádění a střílet. Abychom tak učinili, půjdeme do bojového módu. Jasně, OK, takže takhle. Máme nějaký časový limit na to, ty bláho. Takže to označíme, ten modul. Combat mode, wow, a defense station from meteor, oh, ježišmarja, tak tady se stokrát, OK, sorry, ale jestli nepřidají to ovládání, je tohle? Ne, what? Jestli nepřidají to snížení citlivosti a to obrácení, tady to letí něco, ale co? Tady letí raketa. A tady to letí. A už to letí. Nevím, ty malý nemůžu. Wow, to byl zásah. OK, to je taky zásah.
Já jsem měl těch raket postavit 60 mimochodem, a já jich postavil 10. Já už nemám rakety. Mě ta hra pustila, i když jsem neměl... OK. Wow, shite. OK, jsme zničili. Nemám nějaký další. To nestřílí. To nestřílí. Hlavně ty malý označy je docela peklo. Jo, ono mi to dodává neomezeně munice asi. Wow, ale jako... Nope. To ovládání je těžce na vyliš. Já nemám žádný feedback, že ta raketa jako... Jo, on to je zničený už, okej. Okay. Já nemám žádný... Jako, žádný feedback, že ta raketa se odpálila. Pau. Jo? To nejde označit. Pau. Jo, jako, aby to nějak jako něco udělalo, jakože abych věděl, že ta raketa... letí. Pál. Je tohle cooldown. Tohle cooldown, OK. Ty vole, tak to jsem měl postavit spíš 3 modul. Oh no, oh no, podpora života je zničená. Můžu se posouvat někam jako dál? Já se můžu jenom natáčet. To je docela blbý. Wow, ono se to rozpadne na ty menší a ty... OK, to je brutál. To je brutál. To nemusím ničit, to je zničený už tohle. Tohle je hodně brutál. Ale jako nápad je to dobrý, hele, myšlenka na mechaniku v té hře, to je skvělá, jako to se mi líbí. To se mi líbí, to jako to potom žádná, jen to provedení zase stojí za prd. Bohužel. Já nemám žádný feedback o tom, že jsem něco odpálil. Není tady žádný, řekněme, fajn by byl i zvukový efekt, kdybych jako mohl poslouchat. Já vím, že ve vesmíru není zvuk, ale to mi je jedno. Jako střílím skrz stanici, jo, to je další věc, která tady prostě, boom, ouch. Úspěšně jsme to dokončili, no, půlka stanice je v loji. Dobrá, exit combat mod, ok, cool, tak, co s... Někdo zemřel, třím z té lepky. What a show, úžasný, wow, that's cool, yeah, bla bla bla, ok, disconnected, konec. Konec mise. Mission complete. Yes! Ani jsme neviděli, kdo zemřel. Dobrá, no tak to je base one, no hele. Jako nápad dobrý, provedení horší. Jestli to stojí za 20 euro, to si úplně nejsem jistý. Ještě jsme samozřejmě neobjevili, já jsem ještě v tom neobjevil jako všechno, jo, což je samozřejmě škoda, že tady vynáším jako nějaký soudy. Berte to s rezervou samozřejmě, uvidíte si obrázek sami, koukněte na nějaký další videa, kdo to točí. Já jsem zase dál od toho, jsem byl 300 tisíc, jsem 400 tisíc. Udělejte si obrázek sami, já jenom tady moje myšlenky nějaký k téhle hře, pač to zase jedna z mála her, kterou jsem obdržel zdarma, tak jsem byl blablabla, byl schopen jí jakoby natočit a představit a ukázat vám jí. Musím říct, jakoby, že ten pocit, kdo jste byl na streamu, tak ten pocit je o něco lepší z té hry. Na streamu to bylo fakt tragédie, co jsme to hráli před tím vydáním. To jako to nebylo dobrý. Proto jsem to chtěl spíš nechat až po vydání, že z toho natočím video. Teď je to lepší, ale furt to není jako ono, jo. Furt je to takový... Furt ta hra může být prostě lepší, ježišmarja. Furt ta hra může být vymakanější. Tohle bych vrátil do předběžného přístupu. Tohle je předběžný přístup pro mě. Předělal bych UI hlavně. Upravil bych některé ty mechaniky, přidal mechaniky, odebral mechaniky, logistics, proč tady je, jak tady je. Buď to odeberu úplně a ne prostě
Nedávám to tam, protože to je zbytečný, anebo toto upravím tak, že to má nějaký smysl a význam. Ty connections, ty jsou fajn, ale jako klikat connections, přepínat tady, když máte tak obrovský menu, proč... Já to tady zase nemám, mě to zase zbourali, ale máte tady tu výrobní stanici a máte okno přes celou obrazovku, kde je půlka prázdného místa a máte tam vypsané všechny věci, abyste nemuseli nic přepínat. Tady máte miniaturní okýnko najednou, kde musíte 1, 2, 3, 4, 5 věcí přepínat. Proč neudělám o něco větší a mít to všechno rovnou tam daný? Jo? Nebo by bylo dobrý, kdyby šlo přejít na to z tohohle. Nějak. Prostě kliknout na tu věc, já chci propojit tohle s něčím, tak boom, kliknout, boom, přepněme to do connections a rovnou to můžu propojit. Takovýhle drobnosti tu hru strašně srážej a je to škoda. Je to škoda, protože nějaký takovýhle jako vesmírný stavitelský simulátor by byl dobrý, nebylo tu, bylo tu Space Haven, to je fajn, ale je to taky zase pixelový a komu nevyhovuje pixelová grafika, tak prostě si to neužije, tohle vypadá hezky a kdyby se to ještě hrálo hezky, tak by to bylo super. Tohle video má 3/4 hodiny, mělo mít 30 minut, já za to nemůžu, prostě já se do těch 30 minut nikdy nevejdu. Se nedá nic dělat. Všechno to je. Ano? Z Base One je to všechno, možná se na to mrkneme ještě někdy jindy, nevím, jestli udělám nějaký další video, nebo jestli udělám nějaký stream, teď je toho víc těch her, co vychází. A nevím, jak na to bude čas, takže uvidíme. Vy každopádně, jestli se vám tohle video líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář, co si o té hře myslíte. A to je všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, jestli jste ho sledovali až do konce, tak vám patří velký dík a my se uvidíme zase jako vždy někdy příště. Tak čau.